Jasně, že to možná budeme muset dělat na moc krátně. A snažte to udělat co největší srandu a nakonec můžeme vystříhat ty srandovní scénky. Už to zap? Jo. Tak bude na to koukat můj táta, jo? Tak pojď. Pravit. Pojď do mě. 3, 2, 3, co řekneme? Takže ahoj. Ne. Ne, musíme teprve přijít. Já budu... Čauvesík. Ne. Čauves. Jo. Čauves. Ale musíš jako ty takhle. Takže čauves. Já budu dělat tohle. Takže čauves. A Já já udělám udělám tohle. Ne. Ne. Já udělám takže čauves. A já udělám to. A udělám to. Ne, ale jdi na druhou stranu, když jsem tady já. To je to čauves, řekni to. Takže čauves. Takže čauves. A já tam mám jako ten smích a my to stříhneme, no a jak by tam šel vidět ten smích. No jasný. Jo, to bude dobrý, tak pojď. Takže jdeme začít, jo? 3, 2, 1, teď. Takže čauves. čauves. Já tě zabiju. Na druhou stranu. Tak jo. Už to dáme na takhle. A Takže počkej, to dáme ten začátek. A počkej, my to musíme na To ten se začátek. střihnem. Tak jo. Takže čauves. Na druhou stranu. Jo, 3, 2, 1, teď. Takže čau. jo, takhle to už necháme, už jsme udělali pozdrav. Ne, neudělali. Jo, dáme, ale my to Jsi na druhou stranu. ale to je jenom, my to uděláme takhle a ty tam dáš smích, jako třeba, ty to Jo, ale my už potřebujeme udělat to, už jakoby ten úvodní, nám se furt ještě nepoved. A teď zkusíme celý video, jo? Tak jo. 3, 2, 1, teď. Takže čauves! Vítám vás u prvního videa. Takhle, my máme každý svůj channel a budeme natáčet každý sám. Na první video jsme se teda chtěli seznámit spolu, když máme tu možnost. Jo. Takže, já jsem Verus. Já jsem Logísek. Nejseš Logísek. A Logoron. to jenom Logísek je lepší. Ne, ale jsi Logoron. Jo. Tak ještě jednou, jo. Takže čauves. Jau. Tak ještě jednou. Takže čauves. Na druhou stranu. Ale když jsem to udělal tak. Takže. Je, to není to. Takže čauves. Ale ne, už si to udělat normálně. Teď to vypni a tohle dáme jako celý video na povedený scénky. To bylo všechno.